Co? Počkej, to jste, já nevím, jestli jsi to řekl ty, ty vole, nebo ne, jestli to... To čtu tadyhle, píše to Denisa. Já vím, že už spí, je jedna. Jedna Jakub, jedna to píše, prosím tě. Jsem ledově klidnej, nejsem žádný. Přesně, takže vaše sladký tajemství zůstane. Ale náhodou, náhodou, ty vole. Mně bylo řečeno, že já se o to, aby se moje partnerka udělala, starám až tak intenzivně, až je to skoro až jako rušivý. Hej, to je čurák, tohle je prostě... Nebouchej do toho stavu. Já představ, jak mu to říká, oj tohle, snažíš se moc, už mě ti rušíš, nesnaž se tolik. Víď, já se neudělám! Vojto! Prosím tě, přestaň to tak chladit! Tak já nechci být za sobce, no, jako, co ti mám říct, ty vole? Já, to je v pohodě, jo. Jsou tady nejvíc vysně, ne? Ale tak rušivý, že tady se u toho nemůže spát, no. Přesně, to je k tomu, jak jsem poznáčil matku, ty vás, já prostě ještě v jednu ráno jsem vzhůru. Takhle poklepu, ty vole, na tu Denisu a Miláčku, spíš? A ty prostě přemýšlím na něčem na obilu. Jsem dostal skvělý nápad. A ona. Dobře, tak si mě otočil, aby mě nebudil. No jako to. To, že se snažíš, ale ještě neznamená, že ti to jde. Ale já ti děkuju, official Saku level, že jsi to vysvětlil. Děkuju, ten vtip je o dost víc funny, upřímně. Jsou insecure otázky, dělám to dobře, miláčku? Ne, to ani ne. Kolik stalo to Lego? Hele, oficiální prodejní cena České republiky na Lego Store je 17 táců. Já jsem ho kupoval o něco dražší, protože jsem to potřeboval hnedka skladem. Vojto, to byl vtip. Co byl vtip? No to je jedno, byl to vtip prostě. Jako byl, ty vole, ale jako vysvětlí mi ho kurva někdo. Teďko stojí 15 na Alze. Máš ho, drž. Máš ho, ty vole, hele, no, máš ho, starý máš ho, ještě půl roku zpátky. By to přepečetl, kolik tadyhle 101 Lego stojí jeho výplat. Teď už to z logických důvodů neděláš. No protože jak se to číslo dostane pod 1,0, tak už je to blbý, to přepočítal. No spíš teď to blbě, spíš to blbě přepočítal, když jsi nově nezaměstnaný zase. Pokud se musím se sexu do holky udělat, tak jsem pořád panic, protože vždy vydržím třeba hodinu a pak se udělám sám. Přesně. Dneska si prostě do tebe neudělám, ten problém není v tobě, já už jsem zvyklý si tak škrtit ptáka z toho porna, že prostě ty vole moje ruka, ty vole. To je jako násobně užší stisk, ty vole, na to se tvoje vagina nikdy nezmůže, vole. Přesně, ty vole. To jako myslím si, že holka musí jít nadšená. Trixík za 29 měsíců, Jardo dík za 8, Ravný dík za 69, Shelby dík za 2, Sabi dík za 25, Jaroslav hodí ještě ten litroš, takže kdo je teď top donátor? Jo, Jaroslav je top donátor na tom CS kudlu. A alkohol od Lukyho. Hele, jakoby takhle, Jaroslav je furt v plusu, protože to CSGO kudla bez prdele stojí 30 táců, plus jako setkání s Lukášem. Ale už se blíží, víš, od spoda. No už se jako, ne fakt, už se jako dostane do finále. Kolik je tam? Ale jedna ráno, že můj odhad byl na píču. Ne, ale kolik je to dobno? 18 tisíc, myslím. No, to už je dost, no. No, seš lehce za půlkou, no, hodnoty toho nože. A samozřejmě, jak říkám, pak setkání s tobou jedině za placení. A tvůj výběr alkoholu, tak taky ty vole, jako nepiješ lacený. Je moc krátká, hele. To asi nevíde. Nemáš tam, boj to, dlouhou tyčku? Jo, tady les je super dlouhá. Potřebuji. Kurva, co je za hlášku, co můžeš říct holce? Máš jí, jak když hodíš šišku salámu do chodby. Co to kurva je? Já si dokážu představit, že bych hodil šišku salámu třeba do školní chodby. Konkrétně třeba do něčí skřínky na základce. To jako to zase jo. Jo no, to bych nás taky udělal. To si nedokážu představit, když jdeš ještě, ty bys tu šišku salámu nechal, ty jo. Ty budeš ještě zadarmo k obědu. Ale jako ty vole, tam se dalo dát věcí.
Co mám robit, když si u mě spolužečky od prvého semestru myslí, že jsem gay, po tom, co jsem povedal, že jsem v posilce už viděl viacej per a většina pornohereček. A je, Pepanův alt zase. Jo, chlapče. Tak změň školu, no. A dávej si bacha na to, co říkáš. Ty vole, to Lukáš tvrdý otcovský rady. Nes odpovědnost za svoje činy, ty malá sračko. Si jako mám kurva poradit, vole. Kamarád mi jednou říkal, že prsal holku. Ona jí začala řvát Dan. On si začal vytávat, kdo je Dan, a ona na to, že Dan, jakože jsem hotová. Jako sorry, ale kdyby takhle prsal třeba v Amsterdamu nebo v Londýně, to chápu, to zmatení. To je třeba nějaký exchange studijní pobyt nebo pracovní. Ale jestli to tady dělala Češka, tak bych jí ty vole, normálně bych jí tak ještě jednou líknul. Tak to mohla být Češka zvyklá na zahraniční klientelu, že jo? No, jaký možný. Ale stejně, líknul bych jí, říkám, do prdele vole, jsme v Česku, jak mluvíme česky, ne vole? Chytá prostě maníry ty vole, jak TV Twix, prostě zeptáš se a to ti odpověď je yes. A jehoří je, že na ten fakt ta zoomer miluva a oni to dělají i na mých focí, nebo říkám, fotí se se mnou kluk, který ty vole ještě jako moje 15 třeba, že jo, vyfotí se se mnou a se ptám, máš tu fotku, máš to jako vyfocený, není to mázlý, a on, yes, děkuju ti. Ale furt ty vole, na čokoliv se ho zeptáš, já říkám, do prdele, můžeš mi říct normálně ano, nebo jo, nebo... Rozumíš mi? Každopádně Dan, ty vole, to je jako skvělý. Tak Lukáš dneska navrhl Štěpánovi, jak své problémy vyřeší tím, že se zastřelí. Změna školy je pohoda. Ale tak to byla kombinace já a Martin, to nehodíte jenom na mě, jako, rozumíš? To byla jako týmová Martina práce. Martina to mrzí tak moc, že teď úplně tvrdým spánkem spí na gauči, s rukou prostě na koulí. A spituje svědomí, ty. Je u něj otevřený pivo, ruku má na koulík a nepodařilo se mu naladit fotbal, takže jo, hrozně ho to mrzí. To ten fotbal ladí na koulích. No. Kde Radovan? Teď jsme to říkali. První sex nebyl, což jsem antisociální čupka. Sex zásadně až po první děti, ale taky názor. Co znamená sex? Štěpáne, máš na to se, nějakou odpověď? Už se ta kvalita těch otázek začíná jako snížit. Luky, dej mi prosím radu, jak poznám, že mi holka nelže a opravdu se udělala. Pokud pochybuješ o tom, jestli ti holka nelže, tak si najdi jinou holku. Tady ten taky povýšil. Mně se jednou zdálo, že jsem měl první sex. No. Ty vole, šel jsem zkontrolovat Radovana a strašně jsem se zasmál. Hele, já chápu, že prostě on může vypadat jako nějaká stereotypní karikatura sebe sama, že ho tak vykresluju dost často a prostě jako off-stream třeba je to úplně normální, fakt jako slušný kluk, ale přísamu. On tam leží, chrápe, má vedle sebe pivo. Má takhle ruku prostě ty vole někde pod tou dekou, že jo, ale ta nejvtímější, na té dvoumetrové televizi je spuštěná a pauznutá prostě svítící epizoda South Parku, čtvrtá série, sedmá epizoda, boj o rasistickou vlajku. Ten Ráďa prostě, hele, je čas si lehnout, jakou epizodu si pustím. To je úplně kouzelný, tyvo, jak prostě opravdu, on se nepřetvařuje na tu kameru, to je tak strašně upřímný. Postihnuté holoubátko, mně se zdálo, že jsem měl sex s Vojtou.
Hele, tady je otázka na tebe, Lukáši. Co by si bral víc, být omrdán Černochem nebo Čezem? Prostě to tam takhle je. Jakáž se zadrbala, ty vole, tak tohle je nejtěžší. Já bych to zatím chtěl zvládnout bez těch chlapců. Jaký by si vybral místo na dokonalý rande? Přesně, ty vole, jaký je, jako, když ještě nejste spolu teda, řekněme. Je dobrý místo na první rande, jako, kdyby si měl jako... Nevím. V autě už ne. Někde, kde nebude moc lidí, že jo, aby si měl prostor vyjíknout. To je rada pro Jaroslava, protože jakmile bude v místnosti více, jak tyhle dva lidi, tak Jaroslav disky zanikne. Chtěl by to něco, kde byste si mohli povídat, že jo, aby si měl zase možnost nějak trošku jako zapůsobit, viď? Přesně. Zná nějaké jako intimní prostředí, hezký, klidný, milý. Já bych třeba na první rande udělal to, že bych holku pozval rovnou k sobě domů. Chytrý, hezký. A máš dvě ložnice nebo jednu v tomhle plánu? No dobře, tak ne přímo k sobě domů, tak prostě někam jinam, ale jako domů. Ty vole, ale tohle je nejlepší zpráva, tohle je fakt dobrý. Nejlepší sex je u rodičů v postele, když nejsou doma. Tam to má totiž atmosféru zkušeností a navíc jsem tam vznikl. Ale jak jsi si jistý, že jsi vznikl zrovna tam prostě, jo? No jako to jasný, jo. Ale tak třeba to má potvrzený stejně, jako ty máš od svých předků potvrzený, že se držíš po těch pozemků za Prahou. Já jsem třeba vznikl ve stanu. Vole, přepane, já bych se nedělal, kdyby vznikl klidně jako ve skumace. Jako nějaký prostě taková nějakou věc, kterou měli jako víceméně jako vyhodit jako nepodařený projekt. Nějakého buněčního štěpení, ale jako si řekli, hele, ty vole, v rámci nějaký solidarity, dejme tomu prostě život. Stačí se podívat na konečník, když se partnerka udělá, tak konečník půjde. Tak. A tohle to platí o chlapech. To je fakt skvělý, ty vole. Takže víceméně jakoby nejlepší je jako finišovat zezadu, protože tam se na to můžeš podívat bez toho, aby to vypadalo divně, mi chci říct, jo. První sex byl vysoce kvalitní zážitek, ale potom, co jsem se vrátil z koupelny a řekl, že nás jeho máma slyšela, mě nálada přešla. Tohle já nemůžu udělat, protože když se udělá tak konečník nepulzuje, protože je plnej. To je čurák. Takže slepý to nepozná, když tam nestrčí prst, ty vole. No ale jako tak samozřejmě, jakoby, sorry, ale když si chlap nechá strčit prst do konečníku, zatímco mu prostě holka hulí nebo prostě mu honí, tak když se udělá, tak definitivně ty vole, jako bude aplikována nějaká síla na ten prst, to jako ježišmane. Čím později je, tím víc Lukáš v tom, jak sedí, vypadá jako ideální vůdce sekty, kterou bych uctíval. Ty vole, Lukáš chytá Jared Leto vibes, ty vole. A v případě análního sexu se mám ženě koukat kam? No do očí, ty zmrde. Jestli do očí při análním sexu? No jasný. Jak vypadá ta slečna? Prostě ty vole, to no, mi počkej. Ukáž ty vole. Ukáž mi tu gymnastiku, jak se ti otočí o 180 stupňů. Ale nemusí, ukáž mi sorry, ale ty vole jako, hele, pornografie mě naučila, že anální sex opravdu ty vole se dá definitivně provadit i jinak než zůzad. Ale samozřejmě to je pouze teorie, praxí to nemohu ty vole jako reálně moc jako potvrdit. Lukáš měl být hlavní záporák Far Cry 5. Má takový americký jako boomer style. U mého prvního sexu jsem byl tak nervózní, že mi nešel nandat kondom, ani zasunout. Partnerka chtěla pomoct a tak si začala číst manuál, ale nakonec jsem zasunul. Manuál? Ale teď je otázka, jestli manuál na ten kondom nebo na to péro, ty vole. Manuál na to prcám. Ale vážně, stojí anální sex za to? Nevím, neměl jsem, nemůžu říct. Já bych jako, já ty vole jsem vděčný za to, že já jsem extrémně spokojený s Vanilla souloží. A nepotřebuju zatím, jak by řekl můj oblíbený zpěvák Maynard James Keenum, prostě jít za ten borderline.
Ale jako, hele, ty vole, nevím, no, borci si to, jako takhle, borci, jako, hele, myslím si, že zrovna análního sexu definitivně je větší procento kluků, který, jako, nebo chlapů, který si to užívají a preferujou, než jako ženský, určitě. Ty se na to většinou moc netváří a když už, jako, to, jakože svolej, vole, jako, ale, jako, ty, který se v tom specificky vyžívají, to podle mě bude relativně malý procento. Tady mi přestala, já jsem sice strojař a řekl bych, že představivost pro strojů mám dobrou. A tady píše, v análním sexu může být holka dole a mít nohy nahoře, nebo se na vás může sednout. Jsem se ztratil v těchto návodech, tyvo. No to je, aby si byl poučený. Tohle... Ale pozor, pozor, tady je spojení tyhle toho předchozího tématu. A sice... Kuro, je to ujelo. Jo, anál je dobrý, protože i s malým pipíkem jí rozjebeš nohovem. Takže jako, hele, pozor. Líbí se mi, jak tady řešíte první sex a Štěpán tam zápasí se spojením dvou částí Titaniku. Ale... Vlastně v zásadě všichni řešíme nějaký spojení, jako já si myslím, že jsme furt u tématu, jako. Navíc hlavně jako pozor, ale Štěpán, ačkoliv on to nevypadá, tak je zkušený sexuální matador. Hlavně jakoby, hlavně tyhle... To nevypadá to, už tady nemůžu spojit ty zase na dvě části. Hlavně pozor, hlavně Štěpán má největší boty ze všech nás tady, takže si vole pozor, takže jako hele jo, to se dá jednoduše vydedukovat. Jednoduchá věc, porno, ženy ho milují. Porno mě naučilo, že anál si každá žena užívá. No tak to ale ne japonský teda, protože tam každá vypadá, že si neužívá nic, co se jí děje. Což jako vzrušuje určitou klientelu, že jo. Pičuje na jedno. Já manuál na sex nepotřebuji, viděl jsem svoje rodiče. Ty vole, to je zajímavá otázka, chat. Přistihli jste někdy svoje rodiče šukat? To je podle mě dobrá otázka takhle jako... Máš zkusit ty... protočit lodní šrouby, tak jde pak sedne. To je to tam na konci. Úžasné. Víš je Brick Builder, zůstal na tuto konverzaci. Ne, ale oni mě xkrát, skvělý. Ne, ale mě přistihla moje to. Bába. Ty vole, tak odtud je ta řezníka. Podrž to. Jo. No, to spojit. Protoč ty šrouby, Grouvy, pokud tady někdo píše. Jaký šrouby? No ta je, ty vrsi, aby to sedlo dole, ale... Ha? No jako tyhle sty, že jo? Ty se nám dole nějak zacvatnul. Nejdu. Ty už tam větší mat, no to tam toho zasuneš, že jo? Jak to máš ten sporek je zatím rozpůlený, jo, takže... Dole, mezera, no. Dole se to tak právě. A musí nějaký způsob, jak to spojit dole potom. No tady už. Keď som u mojho priateľa a on pozerá tvé streamy, tak ho vždy na schvál provokujem a občas na to prostě vrhneme. Aha. A ani jednomu se nechce vypnout nebo stišit stream, takže nám to hrá v pozadí. Ani jednému z nás to nevadí. Jo, to jakoby zažil jsem, no. Ty jsi spouštěl své vlastní streamy při sexu, ty jsi egoista větší, než jsem čekal, ty vole. Jo, to je ta scéna z Patrika Batemana, já se dívám sám na sebe, to tam ty vole jako flexu vysvali. No tak počkej, tak to nemůže být o tobě. No jo, no. Tak jako představuji si to. A Michal určitě, ty. Já rád žiju s představu, že Michal aspoň jednou měl sex u mýho stream. Jo, fakt to chce protočit ten prostředí. Jo. Ty vole, já mám strašně rád, ty vole, já mám úplně mega rád, ty vole. Něco, co definitivně se mi nestalo, ale to taková... Přiští to zvýrazně to zprávu. Oblíbený vtípeček, jo, okej. A je to, snad si to, jak to bylo, jo. Když bydlíš prostě s rodičema, jo. A jako seš ve svém pokoji, a seš unavený, ale honkáš si v posteli, že jo, prostě. Ale usneš předtím, než se uděláš, a pak se jako probudíš. Máš natažený trenky a máš přes sebe prostě peřinu a jediný, kdo byl doma, je máma. No. To jako ty vole, a teď překvapivě velký množství ty vole kluků ti řekne, že tohle jsme někdy zažili. Což jako ty vole, wow. Ukáž? Horší je, když je ti 11 let, ležíš zády k táto... Okej. Pokračuj. Jo, pokračuje to. Horší je, když je ti 11 let, ležíš zády k tátovi v jejich manželský posteli a ten nakládá tvojí mámu. Říkal jsem si, ať už kurva usnu, nebo mi z toho odjebe dekel, na to se nedá zapomenout. Ty pičo, ale jako,
To, že rodiče budou šukat, když mají třeba dítě vedle v dětský postýlce, to jako, ale v 11 letech, to, že ty spíš v té manželské posteli, je pochybný, ty vole. Hele, podle mě byl problém v tobě. Podle mě ty rodiče už si fakt říkali, kurva, je mu 11 a odmítá furt spát sám. Víš co, já už na to mrdám. Přesně, já už na to mrdám, vole. Hele, tady, holka píše, já jsem načepala svýho tátu, ale s jeho sekretářkou místo mámy. Tak, kluky. A padla kosa na kámo. Špatný, špatný táta. Přesně. Nechal se chytit. Přesně. To je fakt skvělý, vole. Tyhle, tohle byla dobrá balící hláška. Kdyby si byla úhloměr a já úhle, tak zjistíš, že já jsem ten pravý. To je krásný. Pokud nebudeš balit holky bez základky. Tyjo, to je trošku ze stavebnictví, jako z taky realitního trhu. My jsme bývali v dřevodomě. Dřevostavbě, Lukáši, to je aktuální pro tebe stále. A já jsem mal izbu na poschodí, takže keď naši na to skočili, doslova se mi hýbala celá izba. Ty vole, to je jak ten Harry Potter jednička, jak mu ten Dudley skáče na ty schody a on tam v tom přístěnku na něj padají ty piliny, tak teďko tam takhle skáčou na sobě ty rodiče, vole. Zajímavá verze Harryho. No, přesně, ty vole. To byl Dudley, ale Vernon. Starý Vernon skákal na těch schodech, tak čuráku, tak 1v1, vole, o to, že to byl Dudley v tom prvním díle Harryho Pottera, ty čuráku. Klidně, vole, pojď, klidně mě zkus. Tak bodej by se ti nehejbala izba, když na Slovensku žijete v domech, co stojí na jedné kuřecí nožce. No, kuří nožka, no. Vernon tam skákal na petunii, přesně, to je ta porno parodie, kterou jsem viděl. Čistě náhodou, vole. Čistě náhodou jsem ji vyhledával na asi 5 torrent stránkách. A ty, casting byl původní? No, jasný, no, ty vole. To jako vzhledem k tomu, že jako byly plnolety a šest takových posledních dvou dílů, tak samozřejmě, no, ty vole. No, ty to myslím, že to bylo z poslední doby, ne? No, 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 zasraný dřevostavby, no. Já nejsou moc mrdů zdorný. Dneska se dělají i patře, že se dělá do podlahy litej beton, takže by nebyl takový problém. No, to asi jako... Beton nepromrdá. To jsem zažil v Itálii, tam se hýbala celá chata. Pozor. Jednou jsem prcal se svojí bejvalkou. A když mi ho ke konci kouřila, tak jsem nestihl zahlásit kamšot a trefil se jí do oka. Ona tím ucukal hlavu a druhá dávka přistála do oka mě. Pak jsme vypadali, jak kdyby jsme dávali jointa. Jak jsem potěšen, že Lukáš je strojař, studiu FSČPU. Jak ti mohla druhá dávka přistát do oka, ty vole? Mně se fakt líbí, jak prostě cápek. Co se vystříkal do vlastního boka. Přesně. Hej, Lukáši, fellow škola, ty vole. Já teda musím říct, že my jsme na ČVUT teda jednoho takovýhleho spolužáka měli zrovna teda. Ne? Ty vole, a ty vole, to je takový longshot a on to Honzo. To je tradice, on zapomněl říct, že to je přijímací tradice na ČVUT. Já jsem si taky nastříkal do boka, ty vole. Jdu pusy na jednou, vole. Tak to je dobrý, vole. To je skvělý. Mě vždycky fascinujou ty vole, když jsme tady u tadyhle z toho jako stříkání na sebe, mě vždycky fascinujou muži, kteří jsou schopní úplně jako seriózně, opravdu ty vole, ti tvrdit. Třeba v 25, úplně v pohodě a dál. Že nikdy prostě neochutnali vlastní sperma. Opravdu jako ty vole, odmítaj absolutně, jakkoliv tohle přiznat. To by prostě zrujnovalo jejich serióznost, jejich mužského života do konce života. FSČV u té upřímnou soustrat, tam se strávil šest nejhorších let života. To je to zajímavý s těma zkratkama, protože FS je podle mě fakulta stavební. No jasně, když to strojaři mají FSI jako fakulta strojního inženýrství, si myslím já, ale... FSV je stavební, no. A strojní zůstala. A strojní zůstala FS, jenom nebo je tam FSI. Ondras, tak se podívej, jak to bylo před 25 lety, jsem tam byl já, rozumíš? Ty vole, mají tam i galerii.
Jeden týpek ze školy strkal, no to nebudu číst. Zasekl jsem ve vhodnou chvíli. Už mi to odjelo, už jsem to ani neviděl. No. Jo, Ondras, jas. Ohondras. Přátelé, aby jsme to tady nezakřikli těma sex jokama a všechno a zkušenost má blablabla. My se fakt blížíme k tomu finále. Asi bez nej poslední kostička, respektive až zahlásíme, máme tam všechno, je to pojmenovaný, má to vlajky, má to lana. To budeme moc jmenovat výherce mýho motýlku CS-kovýho Slaughter Minimale. Ještě tam je jeden pytel. Ještě je tam jeden pytel, tak dobrý, prý na to ještě čas. Co jsi hovoril před 2 hodinama? No, jako, hele, ty vole, předehra je důležitá. Ještě musí je pokřtít. Ty, já nemám jako asi úplně jako nějakou malou lahev, co bych o to rozbil, bez toho, abych nerozmrdal ten Titanic. Co je kurva za vtip, přijde zedník do bordelu a vezme si na pokoj černošku. Co jako nepokračuje? Jednou, když jsem si honil, mě vešla do pokoje babička těsně před momentem, než jsem se udělal. Stihl jsem ho schovat pod deku, ale koukat na babičku, když mě pod dekou stříkalo péro, nebylo příjemné. Tak tohle nepsal řezník. To je jako wow. Asi se jmenovala Hortenzi. 5-6 možná nějaký překročila. Vyvolenou? No. Ukáž, ale je pravda, že bych se definitivně víc vyděsil, kdybys napsal, že to bylo příjemný. Ukáž, jaký máš jako pocity z naší generace, když chceš tyhle zážitky? Hele, já to nechci úplně jako rozvádět, jo. Tak Vortejmere, prosím tě, tohle neklipuj. Nechme to jenom pro ty, co tady zůstali. Ale tohle neklipuj. Ale pánové, já musím říct, že když mi moje dceruška vypráví prostě nějaké jako historky, jak se pokoušej ty spolužáci zbalit, jo. Tak jsem definitivně došel k závěru, že to je naše, že to, ta generace je jako poslední, další už nebude. Jo, to už prostě, to už je jako konečná prostě, to prostě je... Prostě důvod, proč nechceš, aby to Vortimer vydal, je, že Nedrick prostě by si to vzal fakt. To jako ten Nedrick je z nich ještě největší samec, ty vole, rozumíš? Ty píčo, no, tak jako generace, kdy Nedrick je ty vole ten nejvíc prostě... Ten, co nejvíc iniciuje konverzace a opravdu je dravec, no tak to asi chápu. Já, samozřejmě bych vám hrozně rád dal jako nějaký konkrétní historky, ale tam by opravdu mohlo dojít k tomu, že se ty kluci poznají, takže jako... No, to nedávej. Takže jako... Ale podle mě to není zas tak špatný. A navíc, hele, možná dám, Lukáši, teď my jsme přece říkali 14. února, zapředneme ještě hlouběji. Jo. Uděláme na to speciální stream, ale tam by to chtělo fakt ty kluky brát na ten stream, ať nám to řeknou sami. Jo, to uděláme, chat. Ať to nemusíme číst. Lukáš je už na to tak natěšený, že už to můžu potvrdit. 14. února na Valentína. Ty vole, ale počkej. Ty se zapomněl na Denisu, vole. A co? Že to nemůže být přímo 14. ne? Proč by to nemohlo být 14. Valentín, kurva. Taky vem, jsem k tomu. OK, tak jo. Vlastně ona si je stejně na Valentín, zrovna nepotrpí. Zrovna jako z těch různých, jako tohle to zrovna jediné sere, ale... 14. února na Valentína. Lukáš už prostě se smířil a naopak ty už jako hypuje a těší se na stream. Přesně, dáme to dokupy. Který celý pojmeme prostě jako valentýnský. Lukáš, ty vole zkušený, životem prohnaný alfa samec, tady prostě půjde poradit, půjde si vyslechnout vaše příběhy. Přesně, spíš ale jako ne, vyslechnout. Ale ne skrze chat, my rovnou ty vole ty nejlepší kandidáty budeme brát na Discord. Jo. Bude to krásný. A bude to spíš o tom, že prostě ty, co na toho Valentína opravdu zůstanou sami a budou tak zoufalí, že si zapnou ten stream, protože nic lepšího nebudou mít jako na práci. No. Tak ty prostě my jim dáme prostor, aby se s někým popovídali. Budeme pravděpodobně jediný člověk, jediný lidi, kteří na ně ten den hezky promluví. To znamená, ať jo, si sem zavolaj. Jo, taky hledáme. A prostě proberem to, prostě vyslechneme je. Mně se strašně líbí, jak ty každý rok třeba Ubisoft nebo jináčí velký společnosti. Vždycky vydávali AAA hru na toho Valentína, přesně na toho 14. protože věděli, že tam budou zvýšený tržby. A já si myslím, že uděláme nějakou soutěž, já myslím něco fakt jako zajímavého. A opravdu toho, koho vyhodnotíme fakt jako, že je na tom nejhůř z těch všech lidí, kteří nám budou volat, tak prostě ho nějak podpoříme. Prostě nějak ho podpoříme, něco vymyslíme. Ty vole.
ty budeš jak v tom 40 let paní, Steve, ten Ryan Gosling, co vezme toho Steve'a Carella do, prostě do tý prodejných obleků, prostě. A udělá z něj prezentovatelnýho muže. Přesně. To znamená, uděláme prostě jako, opravdu otevřeme ty srdíčka. A dáme mu roční poukazku do Darlingu. No. Mm-mm. To zní mega dobře, doufám, že já budu tou dobou show stát. Ne, Petře, ty budeš s náma na Discordu. Tomu nejhoršímu bych společnost zaplatil, Last Game Blitz. No, ale jako... Něco vymyslíme. Ten průser je, ty vole, ten průser je, že když vyhypuješ takhle tu cenu, tak oni si budou vymýšlet, jo. Pac-Man rande s Blitzovou dcerou za to, že jsem největší doomer? Hele, jako já nemůžu do toho zasahovat, ona si ty partnery vybírá sama, nebo kam půjde si vybírá sama, já už do toho nemám moc toto. Přesně. A dneska mě zjebala, protože říkala, ty tu odpoledne nebudeš. Ne. Já říkám, motičko, nebudu, odjíždím za Vojtou. A ona říká, jako já si kvůli tobě víkendy blokuju, aby jsme byli jako rodina, ty mi neřekneš, že tu v sobotu nejseš. Ne. Jsem mohla mít rande. No takže prostě... To mám sledovat můj Instagram. Ale to jsem jí řekl, ale. Jo, ty vole, sorry, no. To jsem jí řekl, já říkám, do prdele, ty Vojta to psal na Instagramu už včera, ty. Pozor, tady máme, pozor, tady to je hodně krutý. Valentín je posraný americký svátek, tudíž sračka, když má člověk ženu rád, může jí kytit si a dárek koupit kdykoliv. Štěpáne, tak já teda jako doufám, že si to takhle vidíš, tak ty vole, jako já fakt doufám, že nemáš ty vole už jako vánoční stromeček. Takže na to reálně plánuješ jako srát. Že obdarováváš svoje jako tak nějak jako příuzný prostě skrze rok a teď tam si se jako na všechny vymrdal. A jako, že doufám, že jsi jako konzistentní, který svátky uznáváš a který ne. Že jdeš fakt ty vole po těch českých, tvoje státních, tam všechny ostatní mrdáš. Švábík. Bohužel se nemůžu zúčastnit asi toho valentinského streamu, protože bejvalka mě přivedla na tenhle stream a nechci, aby se to k ní dostalo. A teď jsem jako čekal, že to je něco čerstvého. Ona píše, i když by bylo zajímavé, že by se mi ozvala a její poslední zpráva po 7 letech vztahu by nebylo jen dusy pro věci. Ale jestli spolu nejste 7 let, jo, tak velmi pravděpodobně, by tě ani nepoznala, kdyby tě potkala. Tak ne, tady je, že to byl 7letej vztah, jo, a bylo jedu si pro věci po 2 měsících ignorace. Tak to jo, pardon, tak to se omlouvám. Omlouvám se. Uvu, díky za 150 korun, děkuju ti. Už tady máme náš vlastní playlist. Jo, 7 let spolu byli, už jsem to pochopil. Jo. Ty píče, to bude fakt dlouhý den, nech to mě pose. Respektive pochopil, bylo mi to vysvětleno. Jo, já ti rád vysvětlím, i něco se není vtip. A vůbec, kurva, Valentín je anglosaský svátek, do píči, fix, appendix, debile, vole. Přesně, nejklidnější vysvětlení. Kolik je tady lidí takhle jako o víkendu na té z toho legendární finish tohle z toho buildu? Můžu dostat nějaký smiley facey? Dobře, ale finish jako Štěpáne je finish, to znamená, že se ke konci zrychluje, než že se zpomaluje. Počkej. Finish, no právě. Finish znamená, že to je finský svátek. No tak jako to nemusí být na Valentína, že jo? Mohlo by to být na 1. máje, ale ten podle mě taky jako neuznáváte. Tak co vy máte jako český boomeři? Já bych chtěl. Boomeři, svátek lásky. No já bych určitě nechtěl ten Titanic dokončit na Valentín. Pozor, Lukáši, myslíš, že v pohodě, ak jsme s přátelkou 10 rokov šťastný a neřešíme svatbu, lebo tyto věci velmi nemusíme? PS, já se k tomu fakt nemám a ona to velmi už asi nečeká. Já už bych se neženil v dnešní době, to znamená, já opravdu jako s tím souhlasím. A proč jsem nás v dnešní době? Jakože, že o 20 let mladší jsem to viděl jinak. Jo, takhle, ale dneska, je, že to je tvým věkem, ne jako na to. Dneska tak, bych prostě to viděl, nebo to vidím tak, že o svatbě to opravdu není. Prostě se snažíte, aby ten vztah fungoval, nebo se nesnažíte. A ta svatba nemá žádnou hodnotu podle mě dneska. To čo je napravo? Aha, izolepa. Parafilter. Spadne, z ty kamery vidíš? Tak taky. Že tady je vidět izolepa, takže... Hele, prosím vás, Krajles, který jako mluví o tom, jak je easy mít double PC setup a všechno přes kabely. Tak prosím vás, ta vrchní kamera má přes sebe filtr, aby měla dobrý barvy. Ale ne filtr, jako že to našroubujete, že to je kruhovej na objektiv.
Tam je prostě čtvercový sklíčko jak do labore, který drží dva kusy izolety, které jsme dneska už vyměňovali. Takže asi tady k tomu, no. Tady prostě... Ty vole, jestli to zakončí jako tím, že to sklo spadne na ten Titanic, ty vole. To asi poseru. V čom byla jiná doba, keď našim starým rodičům vydrželo manželstvo až 40 rokov kludně? Ale tam to doby... dole, tam bylo totiž, že když bychom se rozešli, byste vypadali jako úplný čuráci, a hlavně ta ženská byla mnohem víc jako ženský, celkově byl mnohem víc ušlápnutý a nucený do toho manželství. Přesně, já si myslím, že ta doba byla právě blbá v tom, jo? Že spousta těch manželství se měla rozpadnout, je. Ale protože to před těma 50, 100 lety nebylo společensky přijatelný, tak prostě ty ženský žili v naprosto jako příšerných vtazích. To znamená, já si myslím, že to je jako dobře, že jako dneska je možný to manželství ukončit poměrně jako jednoduše. Nikdo by neměl být v tom vztahu, protože... Nice. Nechcete to udělat 13. února, jak jsme připraveni na 14. No, my jsme právě chtěli odseparovat takový ty... Ty trů se připravujou, prostě, takový přesně. Ty skutečný ale prostě. Ale opravdu zoufalci dojdou z 14. Ty vole, nemají nikde rande, ani žádný jako snahy, ani náznaky. Si to představte, že my teda tady rozjedeme nějakou jakoby diskuzi 13. A někomu se podaří prostě jako ještě na základě těch rad, jako si něco sehnat na toho 14. Ale zůstane tady skupinka, která navzdory radám, který dostala, bude stejně 14. sama. Ty, to bych se bál, že si fakt podřežou žíly, jako. Ty jo, opačně, ty jo, bychom měli výsledky za sebou, ty jo, to nechceme. Den lumíků tomu říkali, jo. Milky, dík za 40 měsíců, Hugo, dík za novýho Saboše, Strike Rate, jak tež, děkuju.
A on tam vidí tu moji kancelář, kde jsou tam ty propriety herní. A já říkám, hele, jako můžu to vysvětlit, ale pojďme se na to vykašlat, já vám nic vysvětlovat nebudu, tady vám napíšu pár streamerů, který jsme měli na charitě, jo. Zeptejte se svého mladého, jestli je zná. Ne. A v 99% přijde odpověď 100% schoda, jo, když tam dáte ty největší český streamery herní, tak ty kluci kolem těch, já nevím, 17, 18, 19, se zajímají trochu o gaming, tak všechny ty kluky znají. Takže pak je to spíš jako v obráceně, jo. Tyhle vidím finální pitlíček. Ty pičo, čet, je to tady 46, úplně poslední pitlík. Úplně poslední. A co je zajímavý, tak prostě opravdu... Musím tě cvaknout ten balkon. Nevzuju, nemám to hrozně blbě. Co je opravdu hodně zajímavý, tak já, jak jsem říkal už o tom, že rozdávám ty medbonky jako dárky, tak velmi často se mi stane, že mi ještě pak ten kolega ředitel napíše a řekne, normálně já jsem přišel domů s tím medmonkem. A jsem teď jako za hvězdu, jo, protože mi ho mladej sebral. Jo. A prostě normálně říkal, tati, ty víš, co je medmonk? No tak on má ten tahák v tom mobilu a on říká, no ale to je prostě od lidí, jako je prostě Agraeus a to. A teď on prostě říká, no to tati. Tati, ty píčo, ty jsi takový bowler. Přesně, jako. Jsi jako ten největší boomer, jakýho jsem kdy v životě viděl. Ale ty jsi přišel domů s medmonkem, to. Ty vole, tohle je ten můstek, kde stál? Ne, já jsem šupuje vepředu, ale... To je zač, vole, za první. Ano jo, do píči, tak tam nemohl stát, no, co bude tak. Agraeus, teda Agraeus Bliss, složitější je být asexuál, ale stále chtít romantické vztahy. Což jsem zjistil, tak málo lidí je s tím OK. Tak Jaroslav já si myslím, by s tím byl v pohodě. Tak já cože? Jaroslav by s tím byl v pohodě, kontaktuj ho. Já si myslím, že nepotřebuješ hledat mnoho lidí, že ti možná stačí ta jedna jediná osoba, že jo? To jako není potřeba jich mít 50. A myslím si, že to není tak těžký. Já myslím, že mám jako zase ve svém okolí pár většinou teda slečen, který jako taky by zvládli jako ten vztah jako víc citovej a víc Jo, já jsem zrovna chtěl, že si dokážu víc jako, když jsi chlap, který chce být asexuál, podle mě to máš jednodušší v tom smyslu, ano. Že jako ano. Najít holku, která nepotřebuje ano. Ke každému fungování konstantně mrdat, ano. Bude podle mě násobně jednodušší, než být ženská, jo. Která jako hledá chlapa, který nebude chujský konstantně brousit. Jo. Jsem v asexuálním vztahu, závorka žena. A dobrovolně nebo nedobrovolně? Přesně. Jako víš co, ale hodně chlapů je v asexuálním vztahu, říká se tomu manželství. Mistr Vodka, dík za 4 měsíce. Čus, dobrý ráno všem, prosím tě, když ještě nejde, pozdějte. Já jsem asexuálná a aromantická žena. To už je horší. Jo, pokud jsi asexuální a ještě aromantická, to znamená, nechceš ani nějaký fyzický kontakt, obětí a fyzickou přítomnost nějaký další osoby. To si prostě jenom kup 10 koček a umři. ale ne, jako co chceš dělat? Jako v GTAčku samozřejmě, jakoby, ale... OK. Tak Vojta převzal to, roli nejvíc edgy u stolu, jako. No, jako ty vole Radku v Hradská kací teda furt jako ty vole. To jako to nebylo edgy, to bylo jenom uchylný, jo. To nie je horší, vtedy to prostě neřešíš, přesně. Kolik to je stránek, ty vole, to už je pěkně tenký, jo. No, če, tohle to, co je teďko na stole, jsou úplně poslední kousky designu. Já tam vidím ty písmena. Vyskládně ty písmena, znamená slož to jak polívkovou písmenku, to je to kurva. Jsem s tou mojí 17 let a už to nemůžu ani vidět. Tak to mi přijde takový zajímavý. Ne? 17 let a už to nemůžu ani vidět. A tím to myslíš jako sex nebo nějaký části jejího těla, prosím tě. Jo, abychom se zamířili dobře. Tvoje Brick Builder tu furt je a píše. Já natáčím LEGO videa, co sledují miliony lidí už 9 let a nikdy jsem nezveřejnil tvoji identitu. To je pravda, Brick Builder, mě to nenapadlo, že ty vlastně nejseš jako to, no.
Ale to já se na tvém místě nedivím, protože já kdybych se jako opravdu takhle moc zajímal o stavění lega, tak se taky za to stydím, ty vole. To je jako opravdu, ať to nikdo nevidí, protože to je snad horší, než když já v té energetice řeknu, že tady s váma chvíli sedím. Prakticky jen pár nejbližších lidí ví, co dělám a takhle mi to vyhovuje. Ty vole, přijede za to mámo a mami, po 8 letech, co to dělá? Mami, já ti musím fakt říct něco zásadního o mém životě, čím se živím. Teď ona čeká prostě to gay porno, ty vole, všechno tohle, prostě dealer drog. Já skládám na YouTube obrovský Lego sety a dívám se na to miliony lidí. To je snad fakt jako říct, ale jako hraju hry a lidi mě za to platí dobře, ale jako skládám Lego. Jako nejnudnější, i ty prostě, abyste tady neumřeli nudou, jste si se museli pozvat jako kamarády, jo, prostě, jo, to je, a to jste jako i vzali člověka, který to Lego víte, že skládat nebude prostě, jenom abyste to nebyli sami. Cože? Podrž to, potřebuji stojany. Jo, jdu na to. Okay. Vojtův jediný divák, nenosím černý košile, pánové, černá košile je jako něco, co byste na sobě mít neměli, prostě, košile má být světla. To není pravda. To je souhlasu. Co nesouhlasíš? S černou košilí. Přesně. No prostě jako neexistuje možnost, nebo neexistuje jakoby důvod, proč by si člověk na sobě měl brát jako tmavou košili. Jo. Respektive jenom jeden. Není ani na pohřbu. Já vidím jeden důvod, proč mít konstantně černou košili. Jo, to jsou takový ty faily. Ono teda správně jako košile by neměla být bez saka, že jo. Takže vlastně taky je to fail, tak jak tady sedím dneska. Ten důvod je, Lukáši, proč mít konstantně černou košile, je, abych vypadal více jako Wednesday Adamsová z award winning seriálu Wednesday na Netflixu. Super, super. Jo. Nicméně si dokážu představit, že by to bylo to. Ale opravdu jako doporučuju pár nějakých knížek od nějakého renomovaného odborníka, třeba od pana Špačka, který vám vysvětlí, co si máte říct na přesně. Sebe. Přesně. Ty vole, no. Tu knížku, kde je oblečen jako skejťák, ty vole, to je skvělo. Takže to. Pan Uhorka hodil 666 korun, díky moc, šéfe. Večer můžeš mít tvojí molučíno, tak to ani omylem. Večer máš mít tmavý oblek, to ano. Ale v žádném případě pod ním nemůžeš mít černou košili. Počkej, pan Uhorka udělal 666 a píše něco. Dnes jsem zjistil, že mňa prijetelka podjebává po roce vztahu a ano, mám napito. Boys, dejte si se mnou na tu kurvu, nech skapé. Proklínám jí, moji rodina ju prijala a ona urobí toto. No, v Slovensku to je jako to, to je víc jako takový... To hodně řeší tady z ty rodiny, jako ty vojeby a tohle, to je prostě jak na jedný velký jako romský osadě, to je prostě fakt jako... Tam když takhle někdo pojebe tu rodinu, ty vole, tak jako... To bych hodně bezpečno. Rychle upaloval někam hodně daleko. No, musíš, to možná i na ten východ by to bylo bezpečnější, jo. No, pokud nebyl homo vztah, tak jim to... Ale tady official Dave stream, dříve byla košile považována jako spodní... Každopádně, pane Uorka, cheers, hele, nemám tady pivečko, ale doufám, že to počítá. Dříve byla košile považována za spodní prádlo a neexistovalo si ve společnosti sako sundat. S tím souhlasím a tak to přesně, jo, jsem před chvílí říkal, že prostě sedět tady jenom v košili je prostě vrchol nevhodnosti. Na druhou stranu opravdu... Pohodě, Lukáši, já tomu říkám, někdo tomu říká vrchol nevhodnosti, já tomu říkám smart casual. To není smart casual, víš, jako... Já vůbec nevím, jestli je dress code na toho pána, prostě smart casual přijde. No já budu v obleku. To si děláš prdel, ne? No ne, nemůžeš. Kdy budeš mít velký trifle, kdy budeš mít takhle World of the Rings. Nemůžeš přijít na koncert. Na Aragorna takhle. Prostě na koncert jako vlastně vážný hudby muselo říct, že jo. No, tak, až jako jo. Oscarově oceněný hudby. Tak na Zimra, ale taky jsem nešel v košili, tam nikdo praktit, nebo jako vlastně nějaký lidi určitě, ale jako není na to dress code na Hanse Zimra, to hraje Oscarový soundtrack. Že? Třeba já nevím, se jsem ready dál nahodit oblek. Suedup. Jako takhle, kdyby hráli třeba kompletní soundtrack, jak jsem poznal vaši matku, tak bych stopro na ten koncert přišel v obleku. Černý rolák na maturitním plese. No já jsem jako zastávám názor, že prostě pod to sako nic jiného než košile prostě nepatří, pokud teda nejste až jako natolik jako formální, že znamenete třeba ještě vestičku, jo. Ale jinak jako... Souhlasím s názorem, že Vojta je sexy za každý situace.
To nevím, přijde vám Vojta sexy? Jo, nás ho znáš dlouho. Přijde ti vlastní brácha sexy? A dej bacha na to, co odpovíš, obě odpovědi jsou špatně. Jak to? Košile s krátkým rukávem, no to je právě ono, že to, tím, že košile se nosila, nebo by se měla nosit opravdu výhradně pod sako. A tím, že prostě pod sako si nemůžete vzít košile s krátkým rukávem, to je prostě fopa obrovský, tak vlastně nemůže existovat košile s krátkým rukávem správně, no. Ale jako, dřív se taky nenosili džíny mezi lidi. Pa. 420 krok, no krásný, jak ráda se toho nedožil. Ty jsi měl černou košili na LAN party v Hradci Králové, co nám to řekneš? To nebyla LAN party, to bylo, ty vole, to byl úplně první ročník LP konu. To byla první akce, kde já jsem veřejně vystoupil. V roce 2015, 4 nebo 3 měsíce potom jsem odešel ze školy v 18. Na vyprodanou akci, co jsme dělali s tehdejším prodejcem tyhle mýho merče. A přišel jsem tam kompletně bez masky, já jsem to vůbec nad tím neuvažoval, jsem řekl, mrdám to, jsou to moji lidi, to nelíkne. A jako ty vole, udrželo se to fakt dlouho, než se samozřejmě nějaký kurvy k těm fotkám dostali, ty vole. Na druhou stranu ty kurvy jsou občas blíž, ty vole, než by si mohl jako si myslet. Třeba takhle představ si, že vezmeš nějakýho svého kámoše na, já nevím, třeba Vetřelec Covenant, že jo, říkáš. Radku, prosím tě, vyfotně u toho plakátu s Vetřelcem, ty vole, to vypadá fakt, by byla cool. Ty samozřejmě blejskne, že jo, já si to dám na svou facebookovou stránku, ale s velkým černým čtvercem prostě, ty vole, jako to. Teď jediný, jako kdo má ty vole ty fotky, jsem já a tady Radek, že jo, tu bez jako tý cenzury, mýho obličeje. No. A já tak jako za prostě 2 týdny, najednou někde v komentářích, vidím ty vole tu fotku bez cenzury, jak mi nějaký čurák píše, ty vole. Haha, tady je on, ty vole. Kliknu na jeho profil, jeden společný přítel na Facebooku, Radek, a říkám, tak a dost, vole. Zrada z vlastních řád, ty vole. Radku takhle zo potrolil. Z pronevěření informací. Byl odstřižen, no. On věřil, no, on moc věřil některým kámošům. Tak ale, hele, ježišmarja, komu se to někdy nestalo, že? Chudák Johnny Cash, proč mu Špaček neřekl, že nemá nosit černou košili? Přesně. Tu chvíli není Radek, tu chvíli je Zradek. Ty Zradek. Kryset. No. Sorry, to nikdy nepřijde, já nikdy to prostě nepřestane bavit. Jak prostě 40-letý cápek řekne slovo kryset, ty vole. To je úplně úžasný. Přesně. To mě nepřestane bavit. On to řekl, ty jsou všichni vytlemený, ten hajzi to zítra na to bude reagovat hodinu po tý sugar denny. To ještě, že to neuslyším, ty vole. Pepa hodil 409 korun. Nenosím pod sakem nic jiného než vínovou lesklou košili a všude mi to chválej. Jo. 90ky. Ještě bych to sako doporučil pastelových barev. Je zajímavé, že gamer je schopný se stále utajit. Ale jako... Ono to jako jde. Ono záleží. Fakt záleží, jak moc ty se limituješ v té svojí tvorbě a jak moc jsi paranoidní a fakt si to hlídáš. To, že prostě gamer tyhle regulérně se tím jako prostě třeba jako vědomě odřezává nějaký spolupráce, nějaký extra prachy, kony, reklamy, natáčení, bůhví co tohle sto. Jeho volba. Ale výhodou mu je, že teda jako prostě a jednoduše má stále ty si to soukromí, o který já jsem jako 4 roky zpátky v svojí vlastní volbou víceméně přišel, že? Mě to jako nevadí, nelituju toho. Ale definitivně to mělo svoje benefity. Já v zásadě nosím jenom tepláky a granu strika. Ne, Vojto, tohleto si měl se nad tím zamyslet, podle mě. Vzhledem k tomu, že se takhle oblíká 85% tvých diváků, tak bys měl přijít na trh s teplákama, jako. Jo, tepláky jsme zvažovali. Nine Inch Nails udělali fakt pěkný tepláky a říkám, hele, tyhle tepláky, když se udělají dobrý, bo jako prostě pohodová firma. Ty vole,
když jsme natáčeli tu Sinnes Kaufland reklamu, mm-hmm. Tam řešilo, jako, kolik to prostě Kaufland stalo, za kolik se ten merch prodává, protože se prodává hodně jako levně, že jako fakt je dostupný, že to není, že by dali jako ždímali. Ten Kaufland to z velké části vlastně jako bere jako svůj zábavičku, než by na tom vydělávali, ale že to prostě má reprezentaci, takže to, ten merch není prostě jako s nějakou, skoro tam jako, není tam vlastně nic jako nadsazený o ta cena, ten profit. A tam mi říká někdo na tom natáčení, Vojto, podle mě bychom ti dokázali prostě něco, co jako ty vole Kaufland, ty to tady jako má. Tepláky, bychom ti dokázali jako vyjednat za nějaký prostě fakt jako dobrý ceny. Kaufland, ty fakt, ale Kaufland a potím to tvoje logo, ty vole. Fakt tam padlo, že bych bez prdele i s profitem pro sebe mohl prodávat třeba tepláky za 400 s mým logem, kompletně můj merch a ty vole ještě 2 kila bych z toho schrábnul, ty vole pro sebe za každý prodaný. Ale museli by někde mít logo Kauflandu. Yeah. A možná i Sinners. A já říkám, ty vole no. Tak to je jako finančně zajímavá nabídka, nicméně teda jako... Rozumíš mi? Já. Když pošlu 19 a někdo mě pak přehodí, můžu refund? Je jen otázka, tolik peněz nemám. Já bych teda jako v tomhle tom případě doporučoval těch 19 neposílat. Určitě ne. Hele, u těch top donatů, ať už je to dneska, ať už je to hrnek, ať už je to cokoliv, co v tom top donatu je, platí. Že to je stále donate, je to dar, vysláš to, protože chceš podpořit tenhle stream, bavil ses tady, máš ty peníze, nebudou ti chybět. Jo, to je prostě to, co, ten top donut, to je bonus k tomu. Jo, to je prostě pěkný bonus, dárek za tvůj dárek. OK? Takže hej, to je jako asi moje odpověď. Každopádně samozřejmě, v případě, že jsi idiot, což se o víkendech stává častěji, protože spousta lidí je tady ožralej po fotbalu, nebo prostě jenom ožralej, tak ty refundy pak řeším individuálně a hele, jak říkám, já zas prostě svých 5-6 let streamování jsem na refundech poslal zpátky jako 100 tisíce, opravdu 100 tisíce, protože buď prostě skrze PayPal si to vyžádali, nebo regulérně měli dostatečně dobrou jako omluvu a já jsem to, hele, pokud mě vyloženě ten člověk neurazí, nebo to nedělá cíleně, nebo mě netrolí, vracel jsem to prostě vždycky, protože jedu podle jednoduchého pravidla. Ten člověk, co tady prostě za top dono hrnek nebo něco nechá prostě třeba 10 tisíc a zítra napíše, hele, ožral jsem se jak svině, potřeboval jsem to na přítelkyni dovolenou, na něco do bytu, cokoliv. Ty vole, tak je jasný, že už jenom jako na té měsíční bázi musí tyve na tom finančně být násobně, ne tak prostě majetnej jako já. Proč bych mu to kurva tepláky. Takže bych bral kraťasy než tepláky. Já kraťasy skoro nenosím, ale jsem rád, že si neřekl 3/4, ty vole. Protože je jenom jedinej streamer, kterýho bych viděl jako merch 3/4 a dávalo by to smysl, protože je sám nosí na každou akci a to je Herbin. U něj jsem si 100% jistý, že na rozdíl od Michala Nogy nebo u mě a Denisy ho ty vole jeho Míša neoblíká. To s ním podle mě vzdala. Protože ten na každou akci přijede, kdy přijel ze své chaty na Vysočině. To je něco šílenýho. Takže čete. Je to rada, kterou vám tady Vojta dal. Chcete-li zpátky peníze, které jste mu poslali, slušně se omluvte, posypte si popel na hlavu. A vyfoďte se ve 3/4. A řekněte, Vojto, prostě vím, že na to nemám právo, vím, že je to jenom prosba o pomoc, zoufalá. A Vojta nezůstane jedno oko suché. No. Jo, ale ještě k těm refundům. Jdou prakticky jakoby jenom přes PayPal. Když si ho posíláte kreditkou rovnou přes Stream Elements, tak to řeší Stream Elements a já na to prakticky nemůžu sáhnout. No, ty vole, stránka 300+. Že fakt někam dostáváme, tedy opravdu já si myslím, že do 20 minut máme hotovo 100%. Zvejra, nevěř mu, prachy nevrací. Jo, jasně, Zvejra, ty vole. Dělal jsem tu 26 hodinovku nějakou dobu zpátky. Tu ještě ne za sub goal, ale jako, nebo sub goal, ale fakt jako spontánní. Hraju si tam takovou pěknou hru a tohle z toho a Zvejra říká, ty vole, teď mu pošlu song, vole, to bude super, vole. Mm-hmm. Ten song byl na nějakých 170 korun, tak poslal 170 korun. A vždycky tam jako máš 170 a pak máš tu tečku a dvě nuly, že jo. Kdybych si to chtěl poslat v halířích nebo v centech, cokoliv. No ten debil, ty vole, tam tu tečku jako neměl, ale ty nuly mu tam zůstaly. Takže to potvrdil a mě přistálo 17 000 korun donate. A já říkám, Zvíro, ty píčo, jsi fakt štědrej, kámo, ale jsem rád, že jsi takhle kariérně posunul. Zpráva v chatu, neposun. Jsem debil, posunula se mi tečka, ty vole, desetinná čárka, vole.
kolik, jako stojí 17, je na něj hodně. No, no ty říkám, vole, tam prostě máš tečku a dvě nuly. Jo takhle, no. To mělo být 170. 170 a aha. Prostě a mě tam být tečka a ty dvě nuly, že jo, na halíře. Ty bláho. Ale nějakým způsobem jsou porazil tu tečku v hodě. O dva řády to posunul, kurník. No, no. Je posunul, prostě smazal nějakým způsobem. Takže ze 170 korun. Zvejru, ty. Potvrdil a odeslal 17 tisíc a já říkám, ty vole. No tak a teď píše, ty vole, to ti nemůžu nechat, co mám dělat? A já říkám, tak jako můžu ti říct, že běžíš do prdele, vole, ale říkám, ježišmane, ti to vrátím, protože jsi idiot samozřejmě. Ale jakoby mě z toho PayPal něco strne z Vejro, takže já ti nemůžu poslat celý, jo. Ale on naprosto jako ty vole férově říká, ale jsem retard, pošle mi zpátky 15 a ty 2 litry si nech, za to jsem dement. Jo. A říkám, ty vole, jako hele. No nicméně to vypadá, jestli to posílal přes cizí účetvě ke Zvejrovi, evidentně ty peníze ještě nedorazily, tady píše. Jasně. Slany, díky za 2 kilča, moc díky za tvorbu, ať se daří ještě lépe, mějte se fajn. Měj se bratře, díky za 2 kilča, budu se vyspět. Mám se tě zeptat, jestli se to, jestli se bavíš, že jsi prý celý stream úplně skleslej. Ty stavím, co to. A to je jeho normální, to někdo, jako má někdo resting bitch face, tak někdo má resting skleslej face. No. Já nevím, proč mě mají takovou starost. Máš tam zlepší zprávu etiketě, ty. Kdybych se nebavil, tak to nejsem, ne? No, vole, jednoduché. Doval bys Uber. A odjel, ty vole. Černou košili po tomhle přežiju, ale mám meze dost snížený po tom, co mi na zkoušku došli 4 studenti z 8 zapsaných v teplátých Under Armour, nebo co to bylo. Ani rifle a normální triko si ty idioti nejsou schopní vzít. Ale tady se jich musím zastat, kdyby to byl třeba Vojta, jo? Tak to může být jako specifická situace v tom, že oni fakt jako nic jiného nemají. A můžeš být rád, že se to vypadá. Dobrý, vole, ale jako kdy já bych se dostal do takové specifické studijní situace? Tam táš mě, vole. To jsi jedinej, koho znám, který měl období, kdy měl jediný kalhoty no. A jediný tričko. No dobře, ne, jediný tričko jsem nikdy měl, těch triček jsem měl 10 i jako v té době, kdy jsi mě jako tady koučoval, ale kalhoty jako jeansový jsem fakt měl jenom jedny, to je pravda. A teď jako, kolik myslíš, že jich mám teď? No typni si. No já nevím, troje třeba. Dvoje? Dvoje, no vidíš. A používám kolik? No najednou, vždycky jenom jedny, Vojko. Ne, ale jako v rotaci. V rotaci asi dvoje, ne? Ne, jedny. Co dělají? Ty druhý jsou už půl roku ve skříni. Co tam dělají? No já nevím, bo čekaj, až mi dojdou ty první. Jo tak. A tady vždycky, když jsem pro Vojtu přijel, jsme ho někam jeli spolu, tak on říkal, to počkej, ne. Schnou mi kalhoty. Vždycky on jemřel v trenclích. A říkal, počkej, no, schnou mi kalhoty. Já jsem dělal kvůli tobě, ty vole, na tom jsme se už shodli přece. Ale jo, no tak jo. Ale bylo to hezký. Já o tom rád povídám, tak mě to ovlivnilo. Lukáš miluje ty vole tu historku, kdy říká. Lukáši, volám mu, Lukáši. Ty vole, za 4 dny ty vole, je tady ta Denisa na to první rande. Vole, mám si fakt sehnat jako ty vole ty džíny. Nebo to mám jako celý teda udělat v těch jako teplákách. Myslíš, že to je fakt tak hrozný? Lukáš už úplně prdeli prostě, ale jako. Ale teď když už víš, že to vyšlo, že to proběhlo prostě zdárně, tak už to vypráví jako. Pojď to. Vzhledem k tomu, že k tobě jede holka, ty vole, prostě během covidu, která nikdy u tebe nebyla, jede prostě rovnou jako za tebou do bytu, kde budete úplně sami na večerní film. Ty vole, je to úplně. Přesně. A tak to přesně dopadlo. Přesně. Ale to jsou těžký začátky. A já doufám, že už s tebou začátky dalšího vztahu nebudu muset absolvovat, jinými slovy doufám, že už spolu zůstanete. Protože já mám taky jenom jedny nervy, vole. No, jako ty vole, nic bych si nepřál více. No já taky. Takže už jsme dva. Doufám, že tu cítí stejně Denisa, ale no myslím si, že máme vyhráno. Jako. No já doufám, že já s tebou, Lukáši, nebudu muset absolvovat začátky nějakého tvého nového vztahu. To by bylo taky šťastné. Jako je to vzájemný vlastně. Nebo vlastně pojďme to přesunout i na začátky tyhle jako nového rodičovství. Ne, tak to náhodou, to jsme zvládli skvěle, to je jako podle mě, jsme na to pyšný, ale. Ty pamatuju, jak Lukáš přijel, sednul si ty vole a říká, Vojto, mám prostě boží zprávu, ty vole. To pátý, to pátý. Jo, jasný, sorry.
No prostě jako, hele, ty vole, s Lukášem máme spoustu momentů, kdy jako vlastně ty vole, v tom období jsme se podporovali vzájemně. To každopádně. V těžkých životních situacích. To každopádně. Radovan šel spát, Radovan ty vole vytuhnul u rasistický epizody South Park. Například HP2 Feel So Gamer. Harry Potter hrá, no měli vít ty Hogwarts Legacy krásně na Vánoce, bohužku. To není pravda, já jsem nikdy nezrušil rande kvůli Resident Evil 8, co se píču. No ne, ty jsi se tam radši vůbec nenaplánoval. Takže technicky o zrušený rande nešlo samozřejmě. No nešlo technicky, já jsem, hele, já, já nejsem taková svině, abych no, Denise řekl. Hele, třetí rande, ty vole, u mě tenhle víkend. A pak ty vole jí za 3 dny volal, hele, on vlastně vychází Resident Evil 8, tak sorry ty vole, zruš to, nejezdí. Já jsem jí rovnou řekl. Nejezdí. Hele, třetí rande si dáme až ten víkend potom, protože takový tady Resident Evil Village, vole. A jakoby, já si myslím, že upřímnost se cení. To každopádně. Co, ale já bych to, pro Aničku. Okay. A něco, brzy, bych to dostavíme. Jsi zvážně nechal jako odvíst takhle ve 2 ráno. To se já jsem tě mohl hodit, kdyby si počkal no, si chvíli. Jsme dělali říkal do telefonu, ne? Jo, dobrý, ale ona se nabídla sama. Ale jsi jako do telefonu si říkal, že je unavená už jako když jako to, že chtěla dneska relaxovat. A nakonec si zdí pro piva. No, přijde jako no já vím, je to šíle. A říkal, že si chci podívat na loď. Bylo jako skvělý pohodě, může se mu pásně dopromat. Tady je místo, že? Jo, ona jde nahoru. Jo, tak to. Jo, jsem klidně ven, to jako v pohodě. Do ty vole, no. No to vím, ale tak jako hlavně takhle, že jo. Jsem, hnedka, jakmile jsem to oznámil tyhle Denise, že jako sebe jako nad Resident Evil 8 akce, jak jsem se běh schody do tvýho auta, oznámil jsem to pak tobě. No. Bylo. Lukáš, přesně, Vojto, tak co, jak se cítíš v Londrině, jak to vypadáš, kam? Měli jsme sex, takže Lukáš, já myslím, že dobrý, ty vole. A Lukáš, pane bože, jsem ale rozbrečil toho volantu. No a pak začal brečet znovu, když jsme najeli na dálnici a teď jako, tak ale teď už to třetí bude naprosto easy. Já říkám, bude naprosto easy, protože budu doma hrát Resident Evil. Počkej, a to ještě mezi tím byla taková moje diskuze s tebou. No počkej, jak chceš vůbec odvíct domů, jako nechceš tady zůstat třeba do prdele o jeden díl, ale o jeden jediný den díl, jako. Ne, on jsme zpátky, jedeme zpátky. Já mám práci. Tam ti přece bude doma smutno, ne? Jako první sex, prostě teďka jako potřebuješ to obětí, potřebuješ ten kontakt. Ne, zpátky. Liberec! Ty šurák. Ty jak kdybych nějaký stopař, ty vole, kdybych se stál na vrchu toho Titanicu. Směr, Liberec, Lukáši. Přesně. Resident Evil na severu, vole. Přesně. Vůbec o tom nebudu diskutovat, jako. To jako ani nenaznačuji před Denisou, že bych tady zůstal o jeden den. Zpátky! A jako v pohodě, že jo, ona řekla, hele, já to budu hrát taky, takže v klidu. Což vlastně jako teď si to zopakneme příští rok, ty vole, protože v březnu je tady ta Resident Evil 4 remake. To už nemá tu sílu, že jo? No tak... jasně, že ne, ale nebude to, jako, já si myslím, že pro tebe to bude komický stejně. Jakože první sex v životě, co? Ne, ty vole, čet, jebe vám. Ty vole, jako kdyby to byl první sex v životě a já bych z něj byl fakt jako, že přijdu a Lukáš ve mě do mojí safe zóny, právě jsem měl první sex, chci hrát Resident Evil. Lukáši, pozdravuje, to tě zabil. Tě. Ty normálně vylez z toho auta, vytáhl bych tě a umlátil tě heverem, vole, to ti říkám na rovinu, vole. Bydlí v Liberci, takže dopravy to má kousek. Ty vole, no jako, hele, já bych s toho strašně rád souhlasil, ale ono to fakt takhle jednoduchý není, ty vole. Kdybych bydlel na Černáku, tak s toho souhlasím. Po respektive Denisa, kdyby bydlela na Černáku, s toho i souhlasím. A ta Praha, ty vole, to je jako, ono to fakt není zase tak malý místo. No. Speciálně když jako, jsi třeba Lukáš, jo. Tak vlastně jako ty vole, ani v té Praze technicky. Já jsem půjde. Ty já se vsadím, jsem byl vystresovaný jako prase po té první party, že jsi doufal, že už odjedeme, aby jsi mohl vytáhnout ten mobil a na ten Volt, jestli tam jezdí, aby ses mohl považovat za Pražák. Ne, to ne, teď jako Volt byl až mnohem pozdějš, ne? Jo, to určitě, ale jako, no tak minimálně ten Uber tě uklidnil, že ten Tom tam jako fakt, že pro něj někdo dojel. Několikrát. Bring
Radovan asi jako podvědomě ve spánku dostal memo, že přichází žena, tak se otočil na bok a jemu je celá prdel prostě. A trenky má tak jako... Pojďte přes něj deku nebo ho zabiju. Jako závidím tý magii, já bych tohle chtěl vidět každý, ne? Přesně. Ty pičo, tak čet, my to děláme. Já se přesunu tamhle do závodu rohu a nechám vám tady prostor, ne? Dobře. Musíš být vidět. A tady je kamera krásná. Kamera je tady všude. Přesně. Já si to zavři, protože ať nejde zvuk to ven, protože velká hlasitost. No ale jako opravdu, my už jsme jako fakt, čet, my jsme opravdu jako ve finále. To jste skupu opravdu ve finále. Už jako finále, finále. Nápis Titanic, lanka. Tentokrát není s hudunama. Ale muž došel humor, no. Yeah. On už normálně jede... Vždycky už u toho konce... On už jede na setrvačnost prostě, jo? No. Ty, ale krok 4-5-1 stupňů Fahrenheita, tam to zrovna končí. Krásný. Hele, chlapci, vážně se budeme hádat ve dvě ráno, že tohle nebyla kolektivní snaha tohle celý postavit. To si děláte prdel, ne? Tak pánové, já bych jako v první fázi bych vyzdvihl toho, kdo to celou dobu řídil. No. Chlapci. No ale počkat. Až najdeš poslední dílek, tak ho dramaticky budeš držet takhle v ruce. Protože ty vole, opravdu, poslední až tam dílek dopadne. Je tady zámek. Fakt jo, a Sri Lanka? Neměl být ještě přes vršek? Já myslím, že to pro jo, ne? Jsou náhradní jo, Lanka, ne? Jo, tady jsou, no. Ne, to nejsou náhradní. Tohle celý by mělo být, ještě až se to spojí dohromady, tak by tam reálně ještě měly být lanka. Přes ten vršek. Minimálně to je na tom náhledu. Vidět na každý krabici. Tady to je. Že to spojit asi. No, to jsou tři ty lanka, no. Jo. Brickbuilder říkal, že tohle je, že to je pěkně na píču, tyhle tři lanka spojit jako. V kombinaci s celou tou. Mně přijde, že se tady štěpo u toho stožáru. No, ale hele, ty jsi fakt čekal, až tady jako přijde přítelky, aby si ho treštolkoval ve dvě ráno. Ještě jsi mu neřekl, že se tady celou dobu kopal do zadku a ta špička je jediný, co si po něm chtěl. To je ale jiný task, tady se stránku si v životě neviděl. Poslouchala jsem to celou dobu, tak už vím, proč tady Štěpán mlčel, ty vole. Proč jsem nechtěl zapojit do toho, co tady řešil poslední tři hodiny, z bezpečnostních důvodů. A kde to je? To respektuju. Na tom zámku chybí dva kousky smiley face, píše Regentík. To je, to možná. No. Regentíku, jsi to přijď dostavět, jako jsi taky tady. Ale hele, čet, ještě netleskám, ještě to není hotový, ty vole. Poslední kousek teprve bude rozhodnout a pak, kurva, v ten moment... To je to zásadní otázka, kam teda patří tyhle ty oranžové věci. Tak je to jeho a už se neodmítám bavit se všema. No, počty vnitřnosti jsou zbytečný. No ale kurva, ale točí se to, opravdu se to točí a točí se to i vepředu. No ne, jasně. To je vzadu. No jasně, ale jako, tady jste vzadu, tohle vepředu a celý je to zádu. Jo. To se tam má dávat, až to spojíš, ne? No on se to předpřipraví. No tady ještě, no, jako tam to bude možná, jo. Máte slyšel pokyn. Ale vyčkával. A je to 15 korun od Matese, protože ten poslední dílek je fakt sacramentsky blízko. Že Mates, děkuju ti moc za tuhle tu velkou, velkou donádu. Pojďme to spojit. Nejméně do Ičlandu. No. Ty vole, ale počkej, ne, fakt musím si říct, co teda klasifikujeme jako ten finální kousek, jo? Podle mě tohle. Tady to, vole. Až to bude spojený. No dobře, ale to se dá na tu loď? Já nevím. Ne, myslím, že to má stát vedle, ne? To je předtím. Ne, to je jenom jako to, to je jenom jako jmenovka. Jo, aha. Tak to položíš a to je konečná. Ne, poslední ten provázek, podle mě. Jo, asi, když se to musí spojit dobře. A pak se, až se propojí ten provázek, tak je to úplně celý, ne? No stopro.
Ty vole, tak pánové, já vůbec nevím, jestli je tady druhý pan top donátor ještě jako vůbec naživu, upřímně. Matez ho teďko prostě přehodil. Já fakt nemám tušení, jestli on tam je. OK, dobrý, mám odpověď, co si mi to znáš. A já Rďoš. Hele, Ráďu nebudu budit na finále z jednoduchého důvodu. Radovan slyšel, že tady slečna ty vole se blíží, jak se podvědomě ve spánku otočil na gauči, vystrčil prdel a má trenky ty vole fakt jako v půlky. Jako proklatě nízku, proklatě nízku. Se dej velkou kameru. OK, hele, dáme velkou kameru. Máte s tým Magore. OK, ty vole, to je ale jako, teď jak to ještě jede, takhle týká, pojím se, to je, to je šílený. To je cray. To je něco jako, to je uhlopříčka, vole. Tak. Takže tohle zasunout dovnitř. A spojit lanka a je to fakt hotový. Tohle jste ončo. Ale pás, že oba donátoři tady jsou. Hele, když se domluvíte slušně a civilizovaně. Sociální mind game. Ty vole. Nápis tady máme. Krásný. Hele, pojďme, pojďme si ještě jako krásně promluvit. Já trvám na tom, že tady prostě bude pasažér aspoň jeden elf, který nebude měřítkově vůbec sedět. Prostě. Ale nechá jako, si vést mrkev prostě do nového světa. Děkuji moc, Matez. Ne, počkej, ale můžeš toho elfa udělat z něj toho Kate Winslet? Prostě dobrý. No. To je jedno, jak to ulom. Ne? Vlastně. Ten Jarda, ale teda jako... Jardo, mimochodem musíš používat ten stejný nick, jinak si to nebude sčítat do top dona, jo? Jenom prosím tě. Jo. Posaď ho tam, super. Jardo, děkuju moc za těch 2500, ty šílenče, ale... My teď nikdo nebudeme vědět, jaký máš skóre, protože to nedáváš na stejný jméno, co by dělal strašně blbě. No nemá, to, co to je za fejkovou figurku, ona jde posadit. Proto je elf, tak má ty krátký nohy, tak řeší trpaslíky, no. Cože? Tak ho necháme tady, ten si nezaslouží být vepředu, jako. To jako... Hlavně má tu mrkev ty vole tak dlouhou, prostě, že si ani nemůže jako stoupnout. A on si stoupnout může, já si z mrkev zvedne to. Jarda to ani nechce, Jarda to nechce vyhrát, Jarda prostě to. Jarda už po druhý poslal jiným nickem. On to poslal pod Jarda 1136, já se s tebe poseru, Jardo. Jardo, seriózně, ty to... No. Hele, ty vole, ty jsi mi to teď udělal extrémně komplikovaný v tom, co já teď mám jako do prdele s tebou udělat. To nejde vypnout, když tam napíšu svůj nick. Ty vole, jako by takhle, jako základní, jako moje představa je, že když pošleš jako prostě někomu třeba 15 000, tak se zvládneš podepsat, ale na druhou stranu, já to jako nechci takhle říkat, protože vole, já nejsem schopný se podepsat ani u notáře, že jo, Lukáš? Přesně ne. Takže, no on zrovna říkal, že kurva, zrovna jsem líknul své jméno, teďka musím tam se podepisovat jinak. Sečti Jarda 1136. Vole, Jaroslav, a teď jsi to dorovnal, počkej. Teď tady máš 21, vidím, a měl jsi ještě 1500 pod 1136 Jardou, takže teď jsi 22,5, jsi 100%. Hele! Myslím, že je čas to jako ty vole, opravdu zařízit. Ale jako... Tohle problém s jménama, ty je jako komický, no. Hele, že nedal solo celý ten týka. No. Já koukám, jestli to vydá, jestli to jako vůbec půjde spojit, jo, jenom. Jo, mělo by, a prý to je ose. A to jako spojit můžeš, ty pak jenom zastrčí ještě tohle a pak přesně, je to. Přesně, tak to rovnou spoj. Přesně, to co je otravný, to už rovnou jako spoj. To co je otravný, už to spát. No, ty vole, no. Spojíš. Jako a je pravda, že Krajles podle mě jako není v chatu, takže spí. A. Jo, ještě to musíš tady. Jo, tady to, ty to natahuješ tím kolečkem, to je tak roztomilé. To je tak roztomilé. Cože? Ty Radku, musíš si to tam... Budeš to ty, kdo zase to musí. Ale byl to... Aha, Matez to tady ještě je. Matez to důvodí. Ne, já si myslím, že by tam měl být Vojta. No, já přemýšlím jako ty vole, protože jako postavení to máme.
test jako tyjo, to jest to bude plavat, teď jako fakt neuděláme, že jo. Škoda. Že tyjo, jakoby já vzhledem k tomu, že chlapci si to ještě potřebují tady jako vyřešit a očividně v chatu jako tyhle se nebaví. Evžen to udělá ten finální kousek, to je jasný, tyjo. To musí udělat Evžen. Jako hele, ten kdo odvedl nejvíc práce, může jako prostě udělat ten finální, ale... Ne, já to předechám jemu. Jako nějaký zhodnocení dnešního večera ještě, jako víš co? Zhodnocení dnešního večera? No jasný, jak se začne. No, ale musí říct, jestli se mi líbilo, že si nás tam přetáhli. Ty vole, Jaroslav Příhoda je ale jako ty vole, ten je náš havený šílený způsobem. Jaroslav je probu. Ha. Ale proč to házíte po tisícovce, tak tam dej 15, to ono vás to přestane bavit dřív? Ne, už jsme byli 4. To byly 4 litry? No. Jako, to by nebyla Alize, ne? Já tam dám ty vrchní, já jsem je dal pryč kvůli, myslím, že od rána roku, aby tam bylo tolik letů. Tak to jsem mohl, já jsem zase mimo. Vy jste šílej, hele chlapci, ne opravdu jako, hele. Matez tě poslechl, či? To je ono, vy koupej Matez, ty vole. Matez to, tě poslechl a hodil tam prostě regulérně, ty vole, jako větší, ty vole. Hodil tam prostě větší částku. Vy chytnul ještě tady ten alertíček. Jako, hele. Můžeš to už endnout. Matez, a víš ty co? Vzhledem k tomu, ty vole, že už jsme to měli mít hotový. To už ale... tam teď nejde. To tam musí jít. Krása. Máme hotovo, přátelé. Celý Titanic, každý jeden díl stojí, včetně napnutýho lana, vlajek. Pozitivní zpráva je, že nám opravdu zůstaly jenom ty malička, ty díly. Počkej. Který no, mají zůstat. Ty žlutý dlouhý zůstaly, ne? Počkej. Jo. Jaroslave, ty, ale ty jsi to musel se zpoždění, to není možný. Tak jako co mám dělat, mám poslat 2 Titaniky? Já se víš co, já ti to refundu. To bude nejjednodušší. Já ti to asi nebudu muset refundovat, jak na to koukám. Hoši, vy magoři. Jestli nemáte nakoupený dárky, bude vám to chybět. Seriózně. Matez, já myslím, že hele, je to tvoje, to jsou poslední dílku. Jaroslave, ty mi prosím tě, já mám ten tvůj nick, toho Jardu, já ti napíšu do vyspu, já ti to vrátím, protože to si prostě nemůžu vzít, já to odmítám. Matez to má vyhraný. To je opravdu jako Christmas miracle, protože jako Vojta odmítá peníze, to jsem se ještě v životě neviděl. To je židovský vánoční zázrak, ty vole. Jo. No každopádně, jako, hele, jak to vidíš, Evžen? Co je ten build? Jak bys ho hodnotil oproti těm Star Warsáckým? Jak se to skládalo příjemně? Jaký je rating? Oproti Star Warsům si myslím, že to je tak nějak jako všeobecně zajímavější, že to prostě nezasáhne jenom úzký publikum fanoušku Star Wars. Přesně, to je hodně úzký publikum. Není to jako celý šedivý, takže se to si myslím líp skládá. Myslím si, že to je zábavnější. I když to teda jako bylo taky poměrně dost náročný, protože všechny ty boky na těch Star Wars stavebnicích mají normálně klasický ťuflíky, že jo? A tady je to všechno lesklý a jako plátovaný ještě extra navíc, takže to je si myslím o práci navíc. Je to slick, je to bůh. A ty ozdobičky tady bych řekl, že líp držej. A nebo prostě tím, že jsou na té horní palubě, kterou děláš jako poslední, takže už to pak jako není takovej voser s tím manipulovat a tak podobně. Takže za mě to bylo, jako je, rozměrově je to rozhodně největší, si myslím. AT-AT je možná na dílky jako obdobnej, je vysoký. Na dílky je tohle nejvíc, co jsme skládali. Ale rozhodně jako rozměrem má tohle, co to je největší, si myslím. Bude to mít určitě takový největší wow efekt, když někdo jako přijde do místnosti a uvidí prostě loď, tak to si myslím, že je jako super zajímavý. Jo, to asi jo, A bylo to žádný. Bylo to samozřejmě teda jako tradičně a každoročně náročný. Po půlnoci už to pak nálada a chuť k tomu jako klesá, ale užil jsem si to celkově. Klesá nebo končí rovnou na gauči, tyvo, takzvaně. Nebo no. Jo, já jsem happy, já jsem strašně happy, hlavně, že jsme vzali
že jsme vzali ten Titanic a ne tu Eiffelovku, co jsme zvažovali. Protože ty vole, mít ještě o 1000 víc kousků a úplně všechny šedý. A dělat 4 nohy identický vlastně, jako ty vole. No to by bylo, jako, to by bylo extrémně jako otravné. Je pravda, že by to bylo jednodušší o to, že by jsme jako neslyšeli tu otázku, proč stavíme ten vnitřek, co není vidět. Hmm. Toho bychom si tuhle otázku asi tak 50krát ušetřili, ale bylo by to celý šedivý, no. No, já myslím, že to byla dobrá volba, protože za prvý jsme dodrželi to pravidlo, nebo nepsané pravidlo, že každý rok je ten build o něco větší, co se týče dílků. Protože jestli, nebo, jako, jestli jsme dělali 3 velký Star Wars sety, tak všechny ty prostě Falcony a tohle měly 6, 7 a myslím, že možná lehce k 8000, myslím, že Falcon měl 7,5, takže jsme šli rovno na 9 táců. Takže tyhle z toho, že by to bylo malý, nebo že by to bylo málo dílků, nás nikdo rozhodně našknout nemůže. Že bychom tady šetřili tyhle z roku na rok. Vizuálně to je velice působivý, prostě skládalo se to. Myslím, že tam ani nebyly žádný jako nějaký úplně jako kochotský pasáže, který by jako nás, nikdo z nás nenáviděl. To jako reálně jako ubíhalo. Jak tady rozdělení na ty souměrné třetiny. To bych řekl, že takový ty křídla na těch Star Destroyerech a Falconech jsou horší, no, kolikrát. Že to fakt drží jenom za jeden dílek. Dokud tomu nepostavíš na druhé straně nějakou oporu, to no, ale ještě to budeme potřeba přenést, ty vole, to se ještě ukáže. Hele, myslím si, že se to jako tohle to paradoxně se bude přenášet jako dost dobře. Ty vole! Jako s tím nemakro, jak to s tím AT-AT, to tam se jako tam musíš být super opatrný. No to. Ten AT-AT bych skoro až řekl, ten bod mezi nohama, no. Ten bych skoro až řekl, že jako ideální dát na nějakou desku a nosit ho s tou deskou. No, jo, jasný, jo. Jo, protože fakt jako vzít ho za něj je blbý. Tak je tam je takový dobrý carry handle, který potom vlastně někde, já nevím, v druhé třetině celý zaschováš, schováš za šedivý plátování. A od toho momentu už se to pak vlastně jako nikam nedá moc přesouvat. A tohle to si myslím, že jako bude furt to, furt super na přesun. Tak, Štěpán, jak by si zhodnotil dnešní zážitek? Klidně, ty vole, si vyper tady prádlo a prostě zmrdej teď toho Lukáše, vole, prostě. Že jsi musel sedět většinu večera tak, vedle něj. Sabotážní stavení samozřejmě byla extra výzva, řekl bych. Ty vole. Ale druhá část samozřejmě byl lepší, protože se to proměnilo na filozofickou debatu. No, já jsem měl prostor jsem se jako filozof, když jsme četli ty sračky včetně. No. A já jsem dostal jinak prostor. Jinak, tamhle je Book 1, si myslím, pod tou hnědou deskou, mezi dvouma jako pod svou plechovkou. Jo, sorry, myslíš ten. Jo. To je Book 1, a tady je Book 2. Takže celkově, to je jako docela slušná bichle. Jo, ten baví. Jo, on to teď je to. No, skoro široká, jak tyhle loď. Bo. Takže... A já samozřejmě, mě nejvíc zajímá názor někoho, kdo nesnáší stavu LEGO samotný. Jaký je hodnocení finální? Já se jako říkám, kolik by ty lidi zvládli udělat jako jiný důležitý práce, kdyby nestavili LEGO a nevzniklo LEGO. To je taková ztracená energie, potenciál prostě. To je skutku vávrovský, ty ve, když jsem jako, se zeptal, co si myslí o speedrunech svojí vlastní ale hry. Ale jako chápu to prostě, no, tak jako... Hele, já sám mám doma jako LEGO spoustu, bohužel, takže prostě to. Jako já jsem jediný, jak jsem LEGO skrotil, pozor, že na něj mám vyhrazenou celou jednu místnost a je zákaz ho vynášet jako z té místnosti. A to je jako jediný, kam jsem jako vytlačil do jedné samostatné místnosti to LEGO. No jo, když to zorganizuješ, dáš to prostě ty otravné věci takhle do těch jednotlivých místností. Ve? Rád jsem vás viděl, tebe jsem neviděl dlouho, když si dičnu tu akci, doufám, že ho teda už příště pustíš. Byl nemocný. A to říkal, že jo? Já jsem samozřejmě velice nemocný. Takže to... Už měl zbaleno. Ne, takže já počítám s tím, že v lednu, až bude nějaká další, se uvidíme. A jestli budeš nemocný třeba na 3, 4 akcích za sebou, už mi to bude podezřívat. Jako dvě ještě to... zvládnu, ale u třetí už začnu být podezřívavý. Fakt mě to sere, že jsem nejel. Takže fakt to. Takže tebe jsem viděl rád, Martina jsem viděl rád, Radka jsem viděl rád. To jako musím říct, že to... Taky jsem tě viděl rád, Lukáši. No, u toho stavění jsi byl ten největší voser. Ale viděl jsem tě rád. Já jsem vám snažil pouze prostě pomoct, že jo? Hmm.
Jo, akorát, že jste se striktně drželi plánu a prostě nebyli jste schopní prostě tu duši vlastně nechat volně plout a dát tomu trochu freestyle. Prostě, Lukáš, no. Myslím na ten content na stream. Přesně, já jsem takový rozený streamer. No ty vole, ty vlastně jako, ty si to že tady sabotuješ to oko, vlastně odůvodníš stejně jako Metla. Hele, vy jste bez země neměli o čem mluvit. No tak jako, jestli se mě teďka srovnal s Kubou, jo, tak to, ne, to teď mě teda trošku zasáhlo za to srdíčko. To teda no, už jakoby víc. Já hlavně takhle, co se na to ustaváš, odejdeš, tak mi na záchodě nezůstane to, co po průměrný Kubový návštěvě, že jsem relativně klidný. Jo, tak to je jiný rozdíl mezi náma dvěma, no. Furt to nevylepšuješ, ale já jako dobře, děkuji. To ten první, který mě napadnul. Každopádně, dámy a páni, já díky, že jste tady byli celý pátek, celou sobotu, díky Ráďovi, díky svýmu bratrovi, díky Lukášovi, že si našel čas, díky samozřejmě Radkovi Evženovičovi, že tady jako byl ten klidný element samozřejmě a hlídal, aby se nic neposralo, aby se kurva ta práce odvedla a dneska, jestli jsme tady třeba jako i dneska do 5 do rána. No, kdyby takhle přistupoval k tomu plavání, tak to nemuselo dopadnout, tak to dopadlo. Víš, prostě kdyby tomu věnoval to nasazení, víš, tak nemusel skončit v tom třetím družstvu, podle mě. Já vám děkuju, že jste tady byli, že jste nám posílali Songoše, Saboše. Kdo to opravil? Já jsem to opravil. Ty seš teda pičus. Já jsem se nad Vojtou smiloval. Říkal jsem si, že by mu ten Titanic za to zahnul ve vaně. Já si myslím, že s ním neudělám kolečku ve vaně, ty vole. On sám vejde, ale ty vole, na vytočení to bude fakt jako v prdeli, no. Takže každopádně díky moc chat, nevím jak tohle topneme příští rok, protože tyhle 9000 kostiček, jediný co teď má víc je podle mě ta Eiffelovka, nebo možná ještě nějaká jinačí nudná stavba. Třeba něco vznikne do té doby, je to rok? Jo, to si počítám, no. Tak jako většinou ty lega jako nestavíme, takže by to muselo být, ale oni většinou vydají něco tak velkého, ideálně z toho Star Wars univerza, co jako za to stojí a mě to jako osobně jako zajímá. A nemají z lega nějaký fakt jako velký mezonet třeba? Ty pičo, no. A to bude první Lego, na který pozveme toho Melecha. Přesně. To bude kouzelný. Definitivně ty vole, to nevezme jakkoliv osobně. Takže já díky moc, že jste tady byli, že jste i prostě během vašeho super rušného určitě víkendu, kde to byl samej fotbal a zajímavější činnosti ve vašem nabitém životě. No, tady který definitivně nebyli ženský, teda vy teď jsme jste se přišli podívat na tadyhle ten build, že tady jakhle můžeme normálně jíst i bez nějakého LEGO sponsoringu nebo člověku, že to prostě se tady jako sestaví a ono to nějak může jako 100% fungovat. Že díky moc, přátelé, děkuju, že jste tady byli, díky všem, kteří dorazili. No a samozřejmě, jakoby tyhle, teďko se jako nabízí otázka, co jako teďko ty vole tady s tím Titanicem, že jo? Tak já bych chtěl tady jako jenom říct, ještě to je tady na záznam, jako na konci, že já už od začátku jsem vlastně ten Titanic koncipoval a pořizoval a zamýšlel jako takovej rychlej předvánoční tajný dárek tady pro Radka, který si sám postaví. Takže pokud na něj nejdeš doma místo a chtěl by si ho, tak já ti ho... Ty vole, vrať mi, já jdu předělat zpátky to kormidlo. Jestli si ty budeš odnášet ten Titanic domů, tak jestli si ho odneseš s tímhle trapným návodovým kormidlem, tak mě rupne cevka v hlavě. Takže já, no, takhle, já jsem to už jako předem, jako říkám, hele, žádný z těch velkých, víš co, jak já jsem, ty velký Lego sety, co jsme poskládali, zůstaly různě. Jeden zůstal u tebe, Falcon, že jo? A AT-AT mám Volkra já tady, no a Star Destroyer zůstal v Ústí a tam ty vole pro něj se odvážili jenom Metla, že jo? Říkám, hele, podle mě bylo férový, kdyby jeden ty vole našel doma, jako domov u tebe. A myslím, jo, že tenhle je zrovna vkusnej i pro někoho, kdo nemá rád Star Wars. No, to je jako ideální, no. Ale je na hovno pro někoho, kdo nemá rád Lego, takže... Něco naznačuješ, jo? Ne. Takže další Lego skončí u tebe, jo, říkáš. To tak neskouší. Jo, já na něj místo určitě najdu, no. Čili jako, je... dokážu si představit, že to bude jako osina v prdeli. Nevím přelíst. Teda, jako, jak, to, jak, jak bude vypadat ta logistika, no. No. Ale... Někdo bude sedět na zadním sedadle a bude ho držet vo život. No. A pojedeš nejpomalejš, co to povolí. Na dva lidi na zadním sedadle možná, ne? Záleží, jak šikovnej ten jeden je, že jo? Přemýšlím, jako do kufru na úhlopříčku by se to asi mohlo vejít, no, ale ty krás. Ne, to ne, se rozmrdá v tom kufru, ty vole.
podle mě dva lidi posadit na zadní sedadlo, dát jim to takhle, ať to držej, hlídej, ať se to nespadne a pojedeš fakt 50 celou dobu po té dálnici. Ten Liberec je stejně zamrdaný u toho vjezdu, ty vole. Já bych třeba do zatáček 50 nejel, jo, obzvlášť ti, kteří jsou tady hned, takže já bych jako třeba do zatáček bych jel pomalejš. Ok, jak pojedeme 20 celou dobu. Takové, hele, vychází to, že bys nám do 2 hodin měli bejt, ty vole. Však to jde rozložit, jde to rozložit, jako jasně, ale nějaká možnost. Ty zámky by se z toho odvážil, jakoby rozložit na dva čtyři. Otázky, jestli mi to pomůže, no, jako fakt v tom autě se asi nepomůže, no. Kdyby si měl nějaký fakt velký koš, do kterého bys to jako takhle na tři části dal. No, jasně, nebo bednu, no. Bednu, no. Basu odpiv, tyba, takhle tam prostě ty jednotlivý části dál, místo těch ultra velkých hlávačů. Bude stream, jak to převážíte. Ty vole, tak to jdi do prdele. To jdi do prdele. No. Pošlete to zásilkovnou a pojistí se do 200k. Přesně, tak s nima vymrdáme. No tak jo, dámy a páni, hele, já ještě jednou děkuju. Často tady zaříznout, takže díky, že jste tady byli. Uvidíme se pravděpodobně zase za rok. Je možný, že už ne v tomhle studiu, ale v nějakým novým, možná pražským, možná na větším stole, s větším množství krajlesových mikrofonů a kamer. Bylo to super příjemný komunitní zážitek a... Hele, jestli se uvidíme dneska večer, nevím, je neděle, možná si budu chtít pospat, dát si volníčko, možná jsem zase nalítnul s nějakým gameplayem, to uvidíme. Každopádně Matesovi děkuju a gratuluju k získání dnešního double top do návodměny. Za prvý dostane mojí kudlu v CSku a... Nějaký kontakt, jestli bych tě poprosil potom, jestli bys mi nějak přeposlal. A hele, já přepošlu Lukášovi, Matez, na tebe je kontakt od Lukáše a Lukáš se postará o tu alkoholovou část. Tak doufám, že ti je víc než 18 teda. Jo to jo. To by mělo být v pohodě. To by mělo být v pohodě. To je v pohodě, dostal body pillu, že? Tak já se s vámi taky loučím. Doufám, že jsem vám stejně teda moc netrápil, tak jako chudáka Radka. A když tak teda, kdo budete chtít a pokud budu já naživu, tak se uvidíme prostě z toho 14. února, no. Je krásně pozitivní. I jsem přesvědčoval Martina, který by jsem vkládal ještě jako do té valentinské akce takovou jako jemnost, něžnost, decentrost. Na rozdíl ode mě umí taky balancovat na té hraně toho nože. A nepadá tak často prostě k nějakým jako útokům, takže já si myslím, že by to mohlo být taková jako ta životní láska by mohl být Martin. Já snad nějaký jako rady, no a Vojta, proč tady vlastně budeš ty? No je to tvůj stream, takže já to vlastně musím operovat s mikrofonem, že jo. Tak jo, takže se uvidíme, když tak v únoru. Mějte se hezky. Mějte se, chlapci, díky moc, já doufám, že se mi podaří to tady prostě vypnout nějakým způsobem. Že nebudeme slyšet ještě tady, takže hej. Dobře se vychrápejte, příjemný zbytek víkendu a čauky.